Holky, tak pojďte! Velká hudební slavnost nepočká. Jdeme k paní pavoučici, jsme odvážní návštěvníci. Že bychom jí skočili na síť? Nejspíš jí má zaheslovanou. Co pak se to tu děje? Ale, to je tedy návštěva. Zdravíčko, paní pavoučice. Dobrý den. Někomu dobrý, někomu zlý. Od rána mám dnes plné ruce práce. Tak, dokonale. Jak někde vidím nepořádek, tak jsem hned rozladěná. Co je rozladěné, to se naladí. A bude koncert. Koncert. Jdete sem kvůli koncertu? Tak to jste se spletli. Přestala jsem hrát. Když v něčem nejsem dokonalá, tak to nedělám. Ale můžu vás pozvat na preclíky. Právě jsem je dopletla. A dopekla. Pojďte. Dokonale. Tak, ráčte si vzít, papejte. Paní pavoučice, jste vážně umělkyně. Tak jemná krajka. Ruční práce, vlastnoruční. Utkala jsem ji pro samotnou královnu harmonii. Ale zdá se, že oni už nestojí. Stojím. Ty krajky mám ráda. Jen jsem neměla čas odepsat. Chci to vypárat a použít vlákna na síť. Ne, ta krajka je nádherná. Tohle je krása. To je tedy pořádný klavír. Směl by... Jestli chcete. Ups. To je... Štibec mimo, promiňte. Ale nic. Jen hrajte dál. Po plesce přece může každý. A tak nemůžete radši zahrát vy nám? Ne. Při posledním koncertě jsem se spletla a... Vysmáli se vám. Ale kde pak, moje milá? Nesmáli. Nikdo si toho možná nevšiml. Ale mě to vadilo. Nebyla jsem dokonalá. Ale splést se přece může každý. Myslíš? Černá bílá, spočítat je, to je síla. Vytvořili řadu dlouhou. Černá stále střídá bílou, věřte mi to nebo ne. Hrála jsem na matiné, klávesy se zbláznily, písničku mi zkazili. Nebudu se v tichu skrývat, po klavíru pouze snívat. Malá chyba, ta se ztratí, radost hudby se mi vrátí. Klavír, nástroj královský, malý nebo obrovský. Já na to 6 rukou mám, zahraju a zaspívám. Hey!
Je to od vás velmi milé, vzácné jsou to pro mě chvíle, na klavír zas hrát smíme, náladu svou vylepšíme. Strunný nástroj klavír je, radost srdce ohřeje, znot nemáme obavy, svět je plný zábavy. U nás se pořád děje něco zajímavého. Zhlédni naše další veselé příběhy a písničky na našem YouTube kanále a zažij s námi hromadu zábavy a dobrodružství.